Nazdar lidi, já vás zdravím u dalšího videa, tentokrát na hru Battlefield 3 a budu hrát multiplayer s Georkem. Ano, my už jsme natáčeli kooperaci. Pokud jste neviděli videa na naší kooperaci společnou, tak se koukněte na kanál, který bude v popisku videa, už si ho nepamatuju, jo, Georek Presence. A ještě než začnu hrát, tak bych chtěl poděkovat kanálu ActiveLog a kanálu Gaming Studio.cz, který mi přispěli větší částkou na hru Battlefield 3, takže jsem za ní utratil jenom kilo, takže díky vám moc obom. A Georku, řekni něco, ať ví, jak vypadáš. Takže čau, já vás taky vítám. A jsem tady s Hisabem a vidíte možná jeho jméno, no moje jméno, Mr. Georek, tady ve hře z Battlefield 3 a jinak. Ano, jak Hisab říkal, tak taky nahrávám Battlefield 3 s ním v kooperaci naší, takže všechny ty videa jsou na našem kanále a co ty tady se mnou děláš? Vidíš tady ten vrtulník, chci na něj hodit C4. Na vrtulník chceš hodit C4, jo? Jo, tak. Tak ty jsi šílený, ty vole. Počkej, já to tam zkusím dohodit. Těsně. Ty to odpal. Boom. Bitch. Vidíš? Vybuchl. Ukáž? Oh, už padám, ty vole, já jsem skilla, prostě. To prostě jde. Co to bylo? Kdo to byl? Proč to byl? Jsi mrtvý? Hej, tady je ten, team kill. Není. Měl by být. Proč po mně? Šije, hej. Aha. Tak to byla asi RPGčko. Teď mě to sundalo. God damn it. Dva killy byly magnumkou. No, tou mega pistolkou. Hej, čekaj, jdu si promu. Byl reklam. A koukám, že někdo v naší skvadě má... Jsem tu. Ať vidím, jak je čas. 14.54 je. To je hezké. Mám Little Birda, ano, tím se nemusím klubit, ale bohužel. Nedá se nic dělat. Mám Little Birda. A jak to, že v Little Birdovi nemám tu navaděnou tu? Protože to máš jenom taký ten, prostě to taky divný typ vrtulníku. Je asický, víš to. A já teď kosím kosím. Ale střílím do... stíhačky. Ne. Ta stíhačka se krutí jak hajzl a mal mě sejmur. No to jo, teda počkej, ty máš stíhačku, nemáš? Ne, já mám helikopteru. Ach ta. A já mám stíhačku. Ne tak. Se máš. Budu plakat. Sakra, já ho nemůžu sejmout. Na Ečku je tank. A víš, co to znamená? C4. On je přejel, ty vole. Přesně, to ty C4. On tě přejel, jo? Já jsem zavadil o něj, omylem. Ale byli v něm dva, takže to byl krásný double kill. Wow. Ach, že nevypadnou. Počkat, dobrý. Máš tam dveře, ty vole. Aha, a já nastoupil do tanku nepřátelského. Cože jsi? Že jsem nastoupil do nepřátelského tanku, který opravovali. What? To je dobré. A teď je 100% opravený. Tam jeden nepřátelský tank. To znamená, že ho rozbijeme. Hodíme po něm kamínek. A třeba ho vystíme. Já se tady pěkně valím v helikopteře, protože jsem skilla a nikoho nevidím, koho bych mohl sejmout. Do Georka budem střílet. I kdyby stačí. Tady byl tým kill, tak ty sejmuš. Dobrý, vidím nějaké autíčka. Nějaké Happy Wheels. Sakra. Taky vidím. Jo, vehicle disabled. Nice. Dobré, to bylo dobré. Zatleskáme ti, neboj. Ty vole. Oh. Tam jede tank. Něco po mně vystřelilo. Au, něco do mě kropí a letím pryč. Tak to řeknu. Ale já jsem zničil tank. Sakra, leď rychleji, ale... což je pomalé, ty vole. Povedlo se mi zničit tank na jednu ranu. Jak nádherné. Tak to jsi dobrý. Já tady střílím do těch šulinu. A já jsem tady v tanku. A sakra, to je špatný tah. Jo. Dobře, já. Střílí helikoptéra. Já jsem úplně pro. Já jsem prostě přistál s helikopterou, vystoupil jsem a hned jsem zabil nějakého šulina. A ty mě zabili oni, sakra, ale mám kill assist. Jo. Jsem dobrý. Dobrý, jsem vynikající. A sice jsem trošku vzadu. Georku, nesmíš být přede mnou. Ale no tak, já potřebuji repair. Si budu lidi smát.
Je, mám Vipera, to je tou s tamtím. Raketou. Nice. To co mám ve stěčkách. Nemachruj, jo, furt machruješ, jo. Ne, jsem. Tak. Takže další enemy killed. Jo. Jsem před tebou. No, tak to je jasný, že jo. Ale, stíhačka. Tak pojď, starý. Ne, do prdele, musí zrovna proletět, ty vole. Ty idiot, kde je tady? Sakra, nemám rakety, dělej. A on se ztratil. Aha, on spadl do vody, to je blbec. Je to blbec. Je to vůl. Proč po mě střílí někdo? Sakra, já jsem hodnej. Já to řekl kdo? Já. Aha. Moje maminka mi to včera řekla. Že jsem hodnej. Ty sápko rekord, jsi tak hodný, bylo. Už týden si nic neukradl. No to je rekord, co? Předně to byla PS3, ale to je jedno. Tá. Vole, ten tank tam, jo, to je šílené. Au, něco po mně střílí, ne, já nemám světlice. Au. Hořím, trošku hořím, ale to nevadí. Já jsem prostě totiž pilot rozený, aha, tak jsem vybouchl. Nevadí. Fuck me. Hej lidi, já se jmenuju ten, Ano, ale tady nikdo neopraví. No, tak bohužel. No, a tak přežil jsem tak aj tak. Kdo by tě opravoval, prosím tě? Si řeknu, ty ve Georek, ty ve, on je vepředu, co by opravoval, se opraví sám, ne, tak dobrý, jo. Ano, já chci je lavečko. Opravím, že? Já chci lavečko, mám tady buginu, to je super, ty ve, buginu, vole. Hej, napřed všechny díry, tanků, nábojima, že? Úplně opravy, jako support, že? Aha. Dívejte, jak se řídí bugina, jo? Prostě takhle, driftnete to. Tady jedete, kde vůbec nemáte jet, protože to je slepá ulička, ale nevadí. Aha, ale tady už to na slepou uličku nevypadá, takže vyjedeme tady kopeček, počkat. Jo, čumte na to, vole, čumte, jak to vyjede. A výborné. Battlefield 3 je velice reálná hra, ale nám to nevadí. Teď vyjedeme hory, ve kterých se schovává Usáma Bin Laden. Ano. Oh yeah. A zabla mě 90. Oh my god. To je nepříjemné. Jakože vůbec bysme nebyli mrtví po tomhle? Hej, tam je tank, to znamená jenom jedno. C4 bijač. Peštišky. Dal jsem si kill, jsem dobrý. Víte co, asi dám prostě kill a dám si ještě jeden kill, vole. Chápete to, jo? Jo. A otevřelo se mi něco na zbraň? Jasný. Což jsem rád? Jasný. Víte co, tak je smutná. A dám si tady ještě jeden kill. A dal jsem headshot. A dáme si další kill. Takže dobře to valím. Nemá teďkom. Promiň kámo, ty to taky děláš, že neříkám ti nic. No dobře, říkám, ale to je jedno. Čumte na to skore, vole, 5-3, vole, 5-3, vole. Nic moc, co? Na Modern Warfare 3 jsem měl vždycky více, ale to je jedno. To je jedno, že máš robotický hlas, ale to je jedno, to je správný. To nebylo vtipný, vole. Na optimisti. Dobře, já jdu obsazovat něco, Ježiš, ale ne... Mara, já nemám co obsazovat, všechno máme, ty vole. Tak mi tady base rapujem. Ty hodíte čtyřku na tank. A on mě přejede, i když ten tank je ode mě metr, ty vole. Chápeš to? Já jsem metr vedle něho a on mě přejede. Ach bože. Lidi, vidíte moji taktiku? Georek je u mě a já jsem v nějaké area blbé zóně, vole. Takže tady skočím dolů. A zase Georek mě opět opustil, protože je to hajzl, zrádce. A já jsem projel kolem dvou tanků a oni si mě ani nevšim, protože jsem tak rychlej. Jsem knifl. Někdo mě zabil, protože mě viděl u toho. U tohoto činu.
Do prdele, oni už mě ví, oni u mě ví, oni o mě ví, to není dobré. Vůbec, hop, hodím jim tam granát. A se na tobě spawnu a budu hrát, že jsem... No, no, ty vole, to jsi udělal dobře, vole, že se na mě spadnu. To si fakt udělal dobře, vole. Hodil jsem ho za sebe, nevadí? Ježišmarja, co tady dělá? Vyklí se jí. Čím zase, ty vole? Ještě zkou. Ne, kdo mě zabil, jak to? Vždyť jsem byl za patníkem, jak by mohl zabít tank? Za patníkem. Vypadá tak jako patník. Jak chci stíhačku. No tak. No tak. Ach jo. Kdo mi ji nechce dát? Do mikrofonu, prosím tě, jo. Že co? Praště si do mikrofonu, máš robotický hlas a když nemluvíš, jak ty. A teď? Je to lepší? Jak to, že mám robotický hlas? Georku. No. To jsi nebyl ty? Ne, ale běžím za borcem, že ho knifnu a borec mi ho zabije. Jo, aha, on si tady nějaký typek dával C4 na auto a já jsem mu ho ukrát, on je pak ho odpálil. Takže se asi nasral. No, nevadí. Hele, tančík, nasedneme do něj, aha. Bohužel ne. Au, zastřelil mě sniper. Ty mě už tank, prostě já jsem v bugině, no, to je dneska život. Ty, co ta stíhačka prázdná letí k zemi, to znamená, že bude stíhačka. God damn it. Je prostě dva tanky, to je krásná kořist, ale já to nedám, že? Koukám, že pan Sen ten zatáčí video, to znamená, že mi natáčí mne taky. To je magické. Magic. It's fucking magic. Au, odkáď! Vedle nohy. Bez tak zase nějaký sniper, ne, ty vole? Já no jasně. Po stíhačce. Mě nemůže zabít nikdo jiný, než je sniper posraný. Prdele. Na mě nemá nikdo. Prostě jenom sniper mě zabije, nikdo jiný. Ječka, ne? Co to je? To je LAVčko? Máme LAVčko? Ty ne. Máme lavečko a ty ne. Tak to prostě je, smíš se s tím. Nejsem si jistý, že to je lavečko, ale asi jo. Vehicle destroyed, vehicle disabled. Anti-air missile mám. 11.5 ze spawnu, 2 grove. A já jsem dostal na lavečko nějaký anti-air missile. Ale nebreč. Jo. Já nebrečím, to je dobrý náhodou. Na mámy aspoň. Někdo měl loko? Dobré. Já jsem si nenasadil na LAVčko ty kouřové clony, které mě můžou zachránit. Hele, vidíte ten vrtulník? Já taky. Proč mě opravuje, mě hoří motor, protože já jsem víš co. Já vyskočím ze skokánku a mě to úplně, já úplně to napéru do šutíku. Víte tam toho hajza, co tam běhá, vole? Já vás taky dálky netrefím, no. Ukáž se, a leď, prosím. Tak ne, leď. Leď vedle. Počka, jdeme obsadit Bčko, protože jsme tvrdí. Teď jsem dělal krásný drift, no to nemáš, tohle, to nemáš pneumatiky. Promiň, starý. Teď jsem málem přejel jednoho borca. A toho snipera knifnu, jako. Tak, super, super. Já bych to za nějakým sniperem. Bože! Bože! Nebreš, dobré, dobrý, vole. Fuck! Stále mám LAVčko, stále mám LAVčko. Ten sniper bude chtít někoho knifnout. Nepovede se mu to, bude se jim vyvalit za vole, sniperku, takovou to rychlou sniperku. Tři náboje, ale po něm přede mnou, prostě přede mnou. A když jsem chtěl knifnout, tak to se netrfil. Ale no, tak to vě, ty vole. Já jdu pryč radši. Tak, pojď pryč. Jdeme turma. Čeká, tady je vrtulník daleko, ale. Někdo po mně asi střílí. Tady ten vrtulník určitě.
A já nemám ty kouřové clony. Au, už mi to sejmulo. No, jasně. Sakra! A Georg je asi někde pryč. Vypl si mikrofon. Takže mu asi někdo vletěl do bytu. Což se stane i mně bez tak za chvíli. Jasně. Customize. Zoom? Co to je zoom? No, ten nechci. Nepotřebuju. Ale tady si dám určitě. Mobil AA. Jo. Mám něco dobrého. Něco dobrého, nějaké raketky. To máme rádi, raketky. Já bych řekl, že raketky přímo milujeme. Dobře. A chtělo by to určitě lávečko. Chtělo by to lávečko. Kde je lávé? Tady je loď. Loďka. Pardon. Hop. A tady je někdo. Není. Ježiš, krste, ne, něco teda. Jo. Prosím. Yes. Jo, už máme ty. S něco prostě na to, na blejšele, chápete, stíhačky a vrtulníky, což je super. Super, výborné. Máme to rádi. Tak jo, kdo chce dostat? Takový fajný zvuk to dělá. Sranda, co? hele, počkat. Stíhačka. Zaletěla za hory, sakra. Nevadzi. Ta stíhačka je tak přesná, že sejme i ptáka. Jakože zvíře. Hej, na co vy myslíte? Vy jste prasata. To není možné. Hele, pojď. Jeď. Blízko. Blíže, pojď. Blbče, vole. Aha, netrefíš mě, blbče. A sakra, pryč. Pryč. A-ou, odkaď, proč? Někde z boku zas. Nějaký hajzl. Ach jo, mně to nejde, mně to moc nejde, to vám říkám. Tak pojď. A no buginu vemem. Já bych počkal na lávečko. A asi na něho počkám i. Počkáme si na lávečko. Tak jo, musíme se nějak zabavit. Třeba kdybych ti tady hodil takhle. Tak, víš co? A ty na to šlapneš a já udělám boom. Chápeš? Tank, jak chci, tak škoda. Ona si taky čeká na lavečko, ale to bude moje. Běž pryč. Já chci lavečku, kuš. Jestli někdo odejde za lavečkem, tam mě prostě klepne. Jo. Yes. Ahaha, moje. Podne. Aha, to je jenom na letouny, takže to není na tank třeba, škoda. To už jsme zjistili minule, no já jsem to chtěl použít proti tomu tankovi, co nás zabil. Tak, tudy jedem. Hele, sakra, on je moc daleko, počkat. Jo. Tak a leď. Leď. Asi jsem ho netrefil. Dobře, zasadil světlice. A jo, teď pojď. Tohle už nestíhneš, starý. Sakra. Hajzl jeden. Blbej. Ok jo. Tak jo, jedem. Hele, tam je zase. Pojď, leď. Ano. Pojď, já tě můžu zaměřit. Pojď, blíže. Takže ano, jsem zpátky. Jo, kde jsi byl?
Hádej, měl jsem přepadovku. Jo, fakt. Mě taky. Jsem tě slyšel, neboj. Jo? Jo. Já jsem neměl, ale. Jasný. Ale za chvilku končím s videem. Však za chvilku končí i tenhle meč. Jak? Proč ten kokok nejede? Get out. Bitch. Jo! Zničil jsem tím anti-air missile. Stíhačku. Au. Au, au. To byl kdo? To byl zase kdo? Já. To jaká svině. Ty vole, co se sakra děje? Odkaď! Tady je, ty vole. Hej, já jsem failure, ty vole. Já jsem normálně yes. Kojot, ty vole. Blbec jeden, vole. Nemá do mě střílet. Jokot, ty vole. Ty jsi, jo. Jsi jokot, jo? Jo. Ty vole. Ty vole, to je tak mrzuté. Pryč já se člunem najedu do toho, ne? Do pevniny. Takže se samozřejmě nemůžu být zpátky. No tak si řekl, ale no, to bude v pohodě. Tak si vezmeme člu, tak si vezmeme, tak to opálíme se 4 kopička, aby jsme nedali školu. Samozřejmě, že ono se to víš co. Ono to jenom ten debilní člun zruší, ty vole, ale ne, že by ho to víš co. Člun má malou výdrž, jasně. Člun má malou výdrž, ty vole, nafukovat si člun pro někdy, ty vole. Z nějakých dětských chodů, že? Jak tam mají ty huky Harryho Pottera a tak. Aha, že to je přesně on, vole. A hej, na té ulici se ještě dá docela jezdit, než jak to bylo včera. Víš, jak to bylo včera, že všude byla džurna sama. Jasně. Sakra, já jsem vzadu a mám, a to jsem dobrý, ty vole. Nejseš. Jsem! Ale nejseš. Jsem, nech toho. Jsem Boha! Ježiš! Já jsem model krasný. Já chci tohle, já chci říct tyhle raketky. Já, hej, já se C4-kama vojedu mezi tři vojáky a já je to odměl mi odbouku, ty vole, já jsem koko. No to jo. Tady jokot zase, ty vole. Zase se jokot, ty vole. Jo, a spawnu se na tebe a zrovna se spawnu stíhačka, ty vole. Jsem jokot ještě větší. A tu je tank aspoň. To je mé životní štěstí. Který ti ujíždí. Já si prdel tohle. Tank, který ti ujíždí, jo, ten přímo potřebuješ, starý. Tak běžím. Jo, myslím, že jsme vyhráli, no nemyslím, vím. A už, já takže, dámy a pánové, to je pro tohle video vše, vyhráli jsme dobří, takže já se s vámi loučím, Georku, rozluč se. Čau. Čau.